Ahoj lidičky, vítám vás u tohoto šíleného videa. Ukážeme si bitvu s tímto strojem. A než si dáme bitvu, rád bych vám k tomuto stroji něco řekl. Koupil jsem si ho teďka v balíčku Party Camp Wagon. Ten balíček vlastně je pouze od 22. srpna do 26. srpna po dobu Gamescomu, který je teďka, myslím, že v Kolíně nad Rýnem. Ano, v Kolíně nad Rýnem. A proto po dobu toho, té účasti si můžete zakoupit tento balíček a dostanete tam 15 000 zlaťáků a toto vozidlo B2 840F. Ano, ale ještě než si dáme bitvu, tak bych chtěl říct, že jsem tohle vozidlo už dávno chtěl mít. Už ho dali, tuhle ho už dali jednou. Hej, plácem pátý přes devátý. Ale dali ho už při 15. výročí Wargamings. Ho dali. Nestihl jsem to koupit. Byl jsem totálně naštvaný. Úplně mě to mrzelo. Protože to je prostě úžasný stroj, i když s ním nemám žádnou bitvu. Ale koukal jsem na videa, měl jsem ho dřív. Hrál jsem s ním dřív prostě. Ano. Prostě jsem už... Vím, že je dobrý. Já to vím. Tak proto jsem ho koupil. A rozhodl jsem se s ním natočit teda bitvu. Takže se na to potom podíváme. Ale jako... opravdu jsem rád. Asi mě někdo vyslyšel. Asi Bůh mě vyslyšel. Protože... jako... to je fakt úžasný stroj. Takže děkuji, že jsem si to mohl zakoupit. No prostě je to bezvadný. 15 000 zlaťáků a toto vozidlo. No, dal by se o tom mluvit do aleluja, lidičky. Ale na to nemáme čas, takže my si spustíme bitvu. A ukážeme si teda, ještě jsem s tím nehrál, vidíte. No nic, pustíme si bitvu a chci zjistit, jaké to je vozidlo doopravdy. Určitě se nemýlím. No, než se to zasnačte. Já jsem se těšil, že jednou, když si tohle koupím, že prostě natočím fajnovou bitvu. Já jsem se na to tak těšil. Doufám, že ta bitva bude fajnová. Ale těšil jsem se, že si toto vozidlo koupím. Ani nevíte, jak jsem tak strašně rád. Protože já jsem měl právě že B1, kterou vidíte tady teďka. Tak tu jsem právě měl, protože když jsem měl na Francouze. Takže tu jsem už dávno v minulosti měl a vím, že to byl dobrý stroj. A tohle to nepré ještě lepší. Takže tu se právě přesvědčíme, jestli nelhali. Ale určitě už vím, že nelhali, jo. To vím 100%. O, poměrně to je pohyblý. Otáčí. Takže to bude prostě super tam. A i rychlý teda poměrně na tento tam jsem. Vůbec bych si netypoval, nebo ani bych neřekl, že by to dokázalo s webmáčkem víc jak... no, víc jak 20 a ono to skoro už ke 30 jde. No co prostě dodat, no. Na chvilku doženu tu B1. První bitva. Doufám, že to bude teda dobrá bitva. Ale jo. Řídí se to bezvadně. Jak vidíme, máme mapu Redshire. Se nemýlím, se ještě koupím. Ano, Red Shine. Tu mapu nemám moc rád. Nepatří k mým oblíbeným mapám. Pardon. Ale nevadí. Nepatří k oblíbeným, ale prostě... jako nevám. Vždycky zajedu, jezdím obvykle, protože většinu jezdím se stíhačem, takže...
obvykle jezdím tudy. A teďka mám teda těžký tank. A to se zase tak jako neliší. Já teda spíš s těma stíhačema jsem spíše aktiv, než jako nějaký kemper. Jako jsem já aktivnější. Vždycky jedu dopředu. Ne jako úplně zase dopředu jako scout to zase jako ne. Ale držím se tak s těma těžkýma tankama, no. Na té úrovni, v té linii. Nemám rád totiž kempení. Hlavně nemám rád takovéto kempení, kdy se ztrácí čas lidi, no. Tak co, přijedou některé tanky? A on nikdo. Tak co, přijedou? Ne, to opravdu nemám rád. Já jdu dopředu. To je asi důvod, proč nehraju za Artiny, protože s Artinama se to už útečit nedá. Ano. Kéž by mě to s Artinama bavilo, ale nemůžu za to, že mě to s Artinama nebaví. Jo, tohle to asi projedem, jak vidím. No, nevypadá to moc dobře. Jo, tak tohle je jasná porážka. Pro nás. Bez významu. Jsme vlastně... Tady, co jsme vepředu, tyhle ty, těch pár... Tři vozidla před námi. To ještě já, čtyři. Tak to jsme... A tam je něco, a! Mejde! Co to vzal? No, klid, nesmí být tak moc agresivní, já si vždycky do toho pak zažiju. To bylo dobré. No nic, jde jim to capšovat. Ne, oni nám to capšnou dřív. Hajzlíci. Kež by šli na férovku, ne, oni prostě musí. Určitě obsazovat. A nevadí, je to hra. Tak já se těšil na bitvu. Jaká to bude krásná bitva. Máme je! Vidím, že bitva to bude... Tahle prošla přímo skrz! Jako to je rozptyl, ale to dělo má... Co to je za rozptyl? Vidíte to vy? To se mi to nevzdá. Asi se mi to jenom zdá, ale má to opravdu divný rozptyl. Co se týče toho dělu. Ještě jeden takový zásah a je po nich. No, ale jak si to obsaďte. No, takže vidíte úspěšnou, neúspěšnou bitvu. No, tak to jsem, tohle jsem přesně čekal. No, nevadí, nechcípli jsme. Všechno v cajku. No jo. Nevadí, všechno potřebné, co jste se dozvěděli, jste už viděli. Takže já se s váma loučím a jenom připomenu, když si chcete koupit tenhle ten balíček, máte možnost do 26. srpna. Poté teda zmizí a zase na dlouhou dobu se neukáže, jenom při nějakých opravdu zajímavých akcí, jako je právě Gamescom. Což je dominanta hry. Chtěl jsem na sraz Gamescomu do Kolina nad Rýnem se jí přijít podívat, ale nějak se mi to časově nehodilo a takže určitě až bude někde tady ta sešlost, až bude někde jinde, kdekoliv, tak tam určitě přijedu a navštívím. Tak vývojáře hry, všechny producenty, všichni se podíleli na hře World of Tanks a World of Warplanes. A nyní i World of Warships, což jsou lodě, na to se velice těším. No tak já se s vámi loučím. A teda na viděnou nějakého šíleného, bombastického, prostě těch mých videí, v uvozovkách, no. Tak se mějte a zdarec.